Dobrý večer všem příznivcům nejrychlejší kolektivní hry této planety. Vítejte ve společenství nejstarší, nejkvalitnější, nejprestižnější a nejpopulárnější hokejové soutěže světa National Hockey League NHL, která se vždy jednou sezóně zastaví, aby oslavila sama sebe prostřednictvím takzvané All-Star Game. Vždy to jsou diváci, kteří vyberou první pětky výběru východní a západní konference, ale tady jsou další členové obou výběrů, které dnes změří síly v bostonské hale Fleet Center. To je Al McInnis, Kevin Hutcher, takže bereme si pěkně po pořadě výběr západní konference. To je Niklas Lindström s číslem 5, jeden ze čtveřice Švédů, kteří se vešli do této elitní společnosti výběrů konferencí. Je to správné hokejové show, tohle je Polkária, jestli ho správně poznávám. Ano, mladíček, teprve 21-letý, jediný zástupce týmu z Anaheimu, který nahrazuje v té elitní úvodní pětce nemocného Pavla Bureho, to hovořím o západní konferenci. Tam byl Owen Nolan ze San Jose, tohleto je další Švéd, Mats Sundin z Toronto Maple Leafs s číslem 13 bude reprezentovat západní konferenci i výběr. Theo Fleury, Calgary Flames, starý dobrý známý z Plamenů i z reprezentace Kanady. Denis Savard měl mít původně 18, ano, má ji na zádech. Je to jeden z hráčů, kteří byli nominováni v takzvané kategorii seniorů veteránů. Joe Sakic, Colorado Avalanche. Vynikající center, který se pravidelně umisťuje na čelných příčkách kanadského bodování. Peter Forsberg, nováček loňské sezony. Švédský reprezentant, dobře ho známe z reprezentace Troje Kronur. Mike Gartner v 36 letech vyhrál soutěž o nejrychlejšího bruslaře. Gary Sutter je zraněný a nahrazuje ho Larry Murphy z Toronto, ten by mohl mít číslo 55. Ano. Alexander Mogilný, reprezentativové školy Vancouver Canucks, číslo 89, jeho kamarád a spoluhráč, za kterým odešel do Vancouveru, Pavel Bure je zraněný, ale tohle je další Rus, Sergej Fyodorov, hvězda Detroitu Red Wings, kde pravidelně nastupuje se svými kolegy z bývalého Sovětského svazu a tvoří údernou rudou pěst. Fetisov, Konstantinov, Kozlov, Larionov a Fyodorov. Jeden z trojice golmanů s třicítkou, to je Ed Belfour z Chicago Blackhawks, dvojnásobný držitel Vezina trofy, Chris Chelios, světoznámý obránce z Chicago Blackhawks, vybraný diváky do první pětky a západní konference. Já jsem se pravdu povědíc domníval, že ta elitní pětice bude představovaná zvlášť. Paul Coffey, jeho partner v té první elitní obraně výběru západní konference, vůbec nejlepší obránce v historii NHL, co se týče bodování, co se týče asistencí, co se týče gólů, trojnásobný držitel Norris Trophy pro nejlepšího obraného hráče obránce National Hockey League. Brad Hull, vynikající pravé křídlo ze St. Louis Blues, obávaný kanonýr, syn ještě slavnějšího otce, Bobbyho Hulla. Pravé křídlo, první pětky All-Star Game západní konference. Pavel Bure, představený jenom v civilu, je zraněný, nemůže hrát. Už jsem o tom hovořil, že by ho v té první pětce měl nahradit Polkaria. Pavel Bure, Vancouver Canucks. A na závěr to nejlepší, co se týče západní konference, Wayne Gretzky, živoucí, hrající a stále optimismem nabitá osobnost NHL. Wayne Gretzky, který chce vyhrát ještě jeden Stanley Cup a
chce hrát dokonce na zimních olympijských hrách v japonském Nagánu v roce 98. Teď se hodně hovoří o tom, jestli zůstane po sezóně v Los Angeles Kings nebo přestoupí do St. Louis Blues, Detroitu či někam jinam. Vše je v jednání. Wayne Gretzky a jeho 99. Scotty Bowman po 11. vede výběr a jeho asistentem bude Mark Crawford z Colorado Avalanche. Tak to je výběr západní konference ve vší slávě Alesku, ve Fleet Centru v Bostonu, nové hale, která stojí nedaleko té staré Boston Garden, kde se poprvé a naposledy do této chvíle hrál All-Star Game přesně před 25 lety. Jdeme na výběr východní konference. John Van Beesbrouck, dobře známý americký golman s číslem 34, momentálně chytá za Floridu Panthers. Dominik Hašek, první ze tří zástupců české hokejové školy, to nás nesmírně těší a je to pro nás obrovská čest. Buffalo Sabres, teď nemá tu optimální formu, ale hraje skvěle. Brian Leach, New York Rangers, obránce s číslem 2, vynikající reprezentant Spojených států. Scott Stevens. Je to on? Ne, tak to je Pierre Turgeon. Pierre Turgeon z Montrealu Canadiens, který musel svou 77. ponechat Ray Burkovi a má sám sedmičku. Cam Neely, první zástupce Boston Bruins. Pravé křídlo s číslem 8. Správně přivítán, jak se patří na domácí prostředí. Cam Neely, Ron Francis s číslem 10. Tučňák z Pittsburghu, spoluhráč Jaromíra Jágra, je jedním ze dvou hráčů, kteří byli nominováni komisionálně Gary Bettmanem, komisionářem NHL. Tohle už je Mark Messier, obrovská osobnost. National Hockey League, netřeba představovat, bývalý spoluhráč Wayna Gretzkého z Edmontonu, kde sbírali Stanley Cupy jak na běžícím páse. Peter Bondra, také pro nás velice známý obličej, známe ho z federální ligy z dresu VZ Kostřice, ale nyní už šestou sezonu válí za Washington Capitals. Craig McTavish zastupuje seniorskou kategorii veteránů, byl nominován dodatečně, hraje za Philadelphia Flyers a je muž 38 let. Daniel Alfredsson zastupuje jednak švédskou hokejovou školu, jednak úplné nováčky, kroutí první sezonu v týmu Ottawa Senators, kde hrajou naši Bong, Straka, Modrý Neckář a další. Pat Verbeek, New York Rangers, s číslem 16, dnes bude pokoušet střelecké štěstí. John LeClair, Philadelphia Flyers, té známé a řady hrůzy, vedené Erikem Lindrosem, doplňuje René Berg, který se do tohoto výběru nevešel. Scott Melemby, Florida Panthers, pravé křídelko s číslem 27, bude hájit barvy východu. Eric Desjardins, další hokejista letců z Philadelphie, obránce s číslem 37. Roman Hamrlík, druhá tvář České republiky, známá, odchovanec zlínského hokeje, poprvé samozřejmě v takovémto prestižním měření sil, číslo 44. Matthew Snyder, obránce New York Islanders, jediný to zástupce tohoto klubu v All-Star Game, číslo 72. Eric Lindros, známý Rambo z Philadelphia Flyers, loňský držitel Hart Memorial Trophy pro nejúžitečnějšího hráče NHL. První pětka. Martin Brodeur. Ano, golman New Jersey Devils poprvé hraje All-Star Game a hned byl vybrán do té úvodní elitní pětky, takže ta je představována na závěr. New Jersey Devils. Brendan Shanahan, levé křídlo z Hartford Whalers v elitní pětici výběru východní konference. Brendan Shanahan. Jaromír Jágr, do třetice to nejlepší, co vyprodukovala česká hokejová škola, troufám si říci, v průběhu tohoto 20. století. Kladeňák, každým soulem Jaromír Jágr, ale teď už šestou sezonu Tučňák z Pittsburghu.
tam je zatím ve stínu tohoto velikána, kterým je Mario Lemie, který se po zdravotních problémech zase vrátil v plném lesku a slávě a vede se 100 body kanadské bodování právě probíhající National Hockey League v její základní části. Scott Stevens, kapitán New Jersey Devils, bude hrát za tou hvězdnou trojicí Shanahan, Lemieux, Jágr v první pětce. Scott Stevens, obránce, a na závěr samozřejmě pro domácí to nejlepší, to nejpřitažlivější, Ray Bourque. 17. sezonu hraje za Boston Bruins, je to letitý kapitán, pětinásobný držitel Norris Trophy pro nejlepšího obránce. Ray Bourque a jeho 77. Kapitán výběru východní konference. Ray Bourque, živoucí a hrající legenda mezi obránci. Tak jsme si představili všechny aktéry All-Star Game, ještě nám zbývají trenéři, to je asistent Ed Johnson z Pittsburghu, který vede spolu s Dougem McLeanem z Floridy výběr východní konference. Ještě slovíčko k tomu, jak jsou trenéři určováni. 27. prosince se udělá stopka a týmy, které jsou v té době na prvních místech, co se týče bodů, a na druhých ve východní a západní konferenci, dodají prvního trenéra asistenta. Takže to tentokrát vyšlo na Scotty Bowmana za západ a Dougha McLeana za východ, tedy Detroit, Florida, hlavní koučové a jejich asistenti z Pittsburghu a Colorado. Chris Chelios. Ano, bude, jak bývá dobrým zvykem, zaspívána hymna Kanady. O Kanada, už se můžeme těšit. Silný emotivní zážitek, nádherně procítěná a přednesená kanadská hymna, přestože se hraje v americkém Bostonu. Fleet Center určitě přeplněný do posledního místečka, teď by měla být hymna americká. Pojďme na to. Whose broad stripes and bright stars through the
při americké hymně. Opět velice krásně přednesen. Takže jsme se vrátili do americkou hymnou rozpumpované bostonské Fleet Center, abychom sledovali 46. historické měření sil mezi výběry východní a západní konference, takzvaný All-Star Game, který probíhá v Bostonu v pátek a v sobotu 19. a 20. ledna. Poprvé v historii americké televize se přenáší tento zápas v prime time, to znamená v čase od 8 hodin večer přímým přenosem. Jinak se vždy na utkání hvězd National Hockey League dívali diváci přímo jenom v Kanadě, takže je to průlom do historie americké televize. Tady golman, teď už výběru západu, Ed Belfour, proti němu Martin Brodeur, takže bychom měli vidět první pětky, do kterých se k naší velké radosti vešel i Jaromír Jágr, který bude hrát All-Star Game. Bobby Orr, nejslavnější obránce v historii National Hockey League, kapitáni Ray Bourque a Wayne Gretzky, takže to bylo čestné vhazování. Komisionář Gary Bettman, takže zleva Ray Bourque, Bobby Orr, Gary Bettman a Wayne Gretzky udělali slavnostní uvertúru All-Star Gameu pro sezonu 95-96. Takže si proletněme ty úvodní excelentní pětice za zápas v brance Ed Belfour, Chicago Blackhawks v obraně Paul Coffey, Detroit Red Wings, Chris Chelios, Chicago Blackhawks a v útoku místo zraněného Pavla Bureho, levé křídlo Paul Kariya, Anaheim Mighty Ducks, v centru Wayne Gretzky, Los Angeles Kings a vpravo na křídle Brad Hull, St. Louis Blues. Proti ním nasazuje východ podle hlasování diváků do branky Martina Brodeura. New Jersey Devils v obraně jeho kolegu kapitána tohoto týmu Diablu z New Jersey Scotta Stevense. Jeho partnerem je kapitán celého výběru východu Ray Bourque, domácí bostonský hokejista, v útoku Jaromír Jágr zprava. Ve středu této řady Mario Lemieux, nebo Lemieux, promiňte mi, jestli budu používat obě možné varianty, a nalevo Brandon Shanahan, Hartford Waller, samozřejmě Lemieux a Jágr, Pittsburgh Penguins. To je trenér, teď už Scotty Bowman, to znamená coach výběru západní konference, předtím to byl Doug McLean z Florida Panthers, který povede nejlepší hokejisty východní konference. Diváci určili ty excelentní první elitní pětice a golmany a k ním trenéři s asistenty vybrali zbývající členy kádru s tím, že každý tým National Hockey League musí mít alespoň jednoho zástupce v těchto výběrech. Scotty Bowman, to je veterán All-Star Games, vede už po 11. takovýto výběr a byl u toho i před 25 lety, kdy výběr západu porazil východ, tehdy jenom 2-1, vidíte jména rozhodčích, Mark Fosse, Ron Asselten a tak dále a tak dále. Doufejme, že budeme sledovat oslavu hokeje, nebude se hrát příliš agresivně, příliš se zaměřením na obranu, měli bychom se všichni, včetně hokejistů, bavit.